Ahoj, tady Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás v siderickém tarotskopu na rok 2020. A mám tady připravené anděle hvězdného Avalonu a já se tady budu chvilinku míchat a budu se ladit na všechny své odběratele a náhodné chodce. To jsem řekl, jen jsem to řekl, už mi tady vystřelila karta. Tak se na ní podíváme, protože je poplatná pro nás všechny. Nejagáš. Tak to jsem nečekal, že to bude takhle a rychle. Nejagáš. Magická pravda. Tak já se tady naladím na tu kartu. Abys dosáhl svého nitra a napil se z pramene své moudrosti, vzdej se utrpení. Vykopej ho z kořeny, teprve pak rozjímej. Pravda se ti ozřejmí sama, nezastřena lží a klamem. Pomoc přichází ve správný čas. No, já když se na tu kartu ladím, tak vlastně ona je takovým vládcem pro ten rok 2020. Jo, ona nám bude vládnout a bude nás vést vlastně de facto. A říká, vzdej se utrpení. No jo, ale to je takový jako příliš obecný, že jo? Jak se mám vzdát toho utrpení? A co když nemám pocit, že bych vůbec trpěl? Ale jsou nějaké vzory, řekněme, které opakujeme a které nejsou v souladu s naším nejvyšším dobrem. A já si myslím, že dost věcí mám jako vyčištěných, zpracovaných a stejně vždycky najdu něco, o něco někde škobrtnu a řeknu, aha, to je zajímavý, tak tohle si bych měl taky ještě vykopnout. Zrovna dneska, jo, se mi to stalo. A vykopej ho z kořeny. Možná si to tak i můžu představit a možná bych si mohl udělat i v klidu meditaci, jo, jak vykopávám kořeny. A když to říkám, tak úplně vidím někoho, jak zápolí na zahradě s nějakým stromkem, co chce vykopat. A tím, že to dělá fyzicky, tak to dělá vlastně jako i mentálně. A děje se to energeticky i v něm. No, tolik lidí zase stromky nevykopává, ale úplně vidím, jo, jak někdo tahá nějaký stromek a nemůže ho vytáhnout a obkopává ho ze všech stran a pořád a ty kořeny se šíří všema směrama. Jo. A možná, že i ten druh meditace si můžu udělat, to, že se snažím vytáhat všechny kořeny toho utrpení. Protože teprve pak mám rozjímat. No a pokud jste někdy vykopávali kořeny, tak víte, že to je makačka a že se u toho pěkně zapotíte, vydáte nějaké množství té fyzické energie. Tady by se mi chtělo říct, vlastně je to podobné, jako když jdete na Ošovu dynamickou meditaci, tam taky vydáváte nejdřív velké množství energie a pak nakonec jste byli chvilku v meditaci. Jo. Ono to se tomu říká vlastně, že to je meditace celé, ale de facto je to příprava na tu meditaci, která pak přijde. Aspoň tak to teda vidím, nevím, jak kdo jiný. Teprve pak rozjímej. Teprve až potom, co vydáte tu energii při kopání těch kořenů. A ono někdy, když si mám vizualizovat, že tahám a vytahávám kořeny a to utrpení, tak ono to jako vezme poměrně dost vnitřní jako síly, energie. Jo, pokud to chcete dělat poctivě, jo, že si večer lehnete do postele na 2 hodiny a vizualizujete si, že taháte ty kořeny, kořínky, vyčištíte tu svoji zahrádku, vlastně zahrádku své duše, tak teprve pak, až když to uděláte, tak tam sednete celý spocený, umolousaný od hlíny a teď můžete jako rozjímat, takhle vám tečou čůrky potu a možná se budete chtít nejdřív jako umýt, a pak se vrátit té zahradě, pak si uvědomíte, no a to je takový celý tady rozmrcasený, to není úplně to pravý ořechový, jak jsem si představoval, že budu rozjímat. Pravda se ti ozřejmí sama, takže já v klidu můžu jít a tu zahradu si můžu udělat, můžu si ji jako vyšperkovat, tady můžu udělat trávník, tady záhonek, tady udělám cestičku, tady rybníček, tamhle zasázím nějaký vyšší trávy, tam dám krmítko, udělám si nějakou takovou zahrádku svý duše. A až to vlastně budu dělat, tak vlastně budu pozorovat, co se mnou energeticky děje. Tak já jsem vytrhal všechny ty kořeny, začal jsem si připravovat tu zahrádku, už se cítím líp a najednou, když jsem v té přítomnosti a vytvářím tu zahrádku své duše,
tak najednou dostanu vhled. Najednou se mi něco ozřejmí úplně samo. Je tam vlastně nulové úsilí. Já jsem vlastně o nic neusiloval. Nic jsem nehledal, žádnou pravdu. Já jsem se jenom staral o to, aby moje zahrádka duše byla že se na ní rozplynu. Pomoc přichází ve správný čas. A možná jste si říkali, tak teda mohl někdo přijít a pomoct mi s tou zahradou a vykopat to utrpení. Znáte ten pocit, jo, že tak vy jediný v té rodině se tady o něco snažíte, vy tady duchově makáte vlastně za všechny, oni to ani nevědí, ani to nikdo neocení a zase já mám tady teď makat. Pomoc přichází ve správný čas, až když mi kopu to utrpení z kořeny, až když začnu tu zahrádku, získám nějaký vhled, protože se mi něco otevře, tak pak přijde nějaká pomoc. A teď ještě není řečeno jaká. Možná to bude příval krásné vílí energie, která do vás se stoupí najednou, třeba se budete cítit lehčí. A vy budete najednou vědět, že jo, takhle jsem si to nějak představoval, takhle lehce tím a rokem půjdu. Chtělo by se mi říct, že jste minulý rok na tom pracovali. No jo, ale tohle jste vládce pro rok 2020. A pozor, magická pravda. Magická pravda tohoto roku je, a jsem si podrobila ten svou moudrej vůz, že kdo koncem roku 2019 neprošel branou do tmy a neutkal se svými strachy, s tím svým utrpením vlastně, tak vlastně v tomhle roce bude víc manifestovat toho, nebo to, čeho se bojí, než to, co je v souladu s jeho duší. Jo? Takže buďte rádi za to, že jste duchovně makali minulý rok. Já říkám, moji odběratelé na mém YouTube kanále mohou být tak nějak v klidu. Aspoň když si vyslechli tu věžbu, tak to nějak... Já nemůžu říct, že by byla všemocná ta věžba, ale mám takovej pocit, že člověk dostane nějakou inspiraci, něco se vyčistí už jenom tím, že to poslouchám, tak taková hrůza to snad pro ty mé odběratelé nebude. Doufám. Přeju si to. A magická pravda neznamená, že musí být nutně krásná pravda. Jo, to my tak máme uložený, že magická pravda to je, že se nad tím tak jako rozplyneme, ale nemusí to tak být. Magická pravda je právě v tom, že se ukáže ten magický rozměr té pravdy. Tak tohle si zmanifestoval na základě svých strachů, tohle si manifestoval na základě svých láskyplných myšlenek. A teď ty láskyplné myšlenky jsou v duchu, že prosvětluju svůj život a přijímám sám sebe. A přijímám svůj život takový, jaký je, a nesnažím se předstírat, že je jiný. No jo. Takže nejagáš. Je to karta číslo 25, takže možná, že to bude platit zejména pro ty, kteří jsou vibračně v roce sedmičky, anebo kteří mají životní číslo 7. A ještě mi tam chodí, že ti, kteří dovrší 25. rok života, tak pro ty kor, to bude jako... A tam mi chodí spíš ten... negativní nádech trošku, jo? Že tam budou spíš manifestovat ty svý strachy, jako protože 25 není ještě moc duchovního uvědomění. Prosím vás, to neříkám, že nemůže být 25letý člověk duchovně uvědomělý, jenom mi přijde, že to je ještě z části jako takové nevinné. Ta nevinnost tomu dává určitou ochranu, ale zároveň jako nějakou lekcí projít musíme. Jo? Takže v těch 25 jako kdyby jsme se měli něco naučit. Tak to mi chodí pod tím nejagášem. No a než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení siderického i nekválního zvěrokruhu, takže dávejte pozor na ten následující snip, kde se vám odroluje, jaké znamení, jak dlouhé je i nekvální, protože každé znamení je jinak dlouhé, například pana je extrémně dlouhá.
To znamená vlastně, jak dlouho slunce zůstává skutečně v tom znamení. Je to jiné oproti tradiční astrologii. Nikomu nezakazuju, aby se na tenhle ten pořad díval podle svého tradičního znamení, jenom ten, kdo mě zřejmě odebírá, si už k tomu došel, že je lepší si to sledovat podle toho, podle té siderické astrologie. Tak asi tak. A pokud by někdo z vás chtěl konzultaci, je možné přijet za mnou do Desné v Jizerských horách na osobní konzultaci. Je také možné využít RP pohotovosti nebo e-mailové konzultace. A pak na mém webu je mnoho videovýkladů, dálkových procesů, online seminářů a ročních školiček jako Rok s anděli, Rok s anděli 2, Rok s tarotem, Rok se špalíčky. Je tam poměrně dost široká nabídka, takže každý si může vybrat to, co je mu blízké. Je tam i dálková péče, pokud někdo má rád dálkovou péči, dálková zasvěcení. Takže skutečně je tam široká nabídka. Neváhejte se na mě obrátit. Tak jo, no a už jdeme na to. Připraveni? Milí skopci, já vás zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Pojďme se podívat na ten váš rok 2020. V lásce je tady poměrně dost silné autoritářství. Chodí mi říct i určitý dogmatismus. Jedu podle nějakého dogmatu v lásce a chci, aby se tím dogmatem řídili i lidé okolo mě. Je tady hodně věcí pronesených na adresu lásky, jako jak by se láska měla projevovat, jak by se láska měla žít. Ale je to strašně ubíjející a utlumující. A když se dívám na výdej energie, tak spoustu energie schlamstne uvažování o bydlení, o domu, o nemovitostech. Ať už máte nebo nemáte, když nemáte, budete uvažovat, jak byste mohli bydlet. Když budete bydlet v drahém bytě, budete přemýšlet, jak ušetřit nebo jak se přestěhovat někam do jiné lokality, možná i do jiné země. Já tam cítím, že je hodně vydaný energie na to, kdybych bydlel někde tamhle daleko, možná bych snížil životní náklady. Je tam hodně výdej energie vydaných i těmi, kteří jsou ve vězení nebo kteří jsou v domácím vězení. Nevím, jak to přesně teď funguje s těmi náramky a tak. Je tam hodně energie vydaný na to zachránit něco předtím, než se to jako rozpadne. Jo. Zachránit manželství, zachránit si pracovní pozici, zachránit prostě přátelství. A na to je vydaný takový energie, že kdybych jako si připustil, že je nějaký konec a že už prostě šlus, no tak jako budu mít energii na nějaký jiný důležitý věci. Když se podíváme na výdělky, tak tam to taky není jako úplně optimální. Je tam, že pořád jako čekáte na nějakou příležitost. Když ta příležitost přijde, tak to není vlastně ono. Nebo na to nemáte už ani energii, ani chuť. Je tam takový trošičku jako znechucení. No.
z toho čekání. I čekání na peníze, odvedl jsem práci, peníze ještě nepřišly. Čekání na smlouvu, tak už tady pracuju 2 měsíce, ještě mi smlouvu nedali. Je to takový pořád čekání, nevím, tak mi se to moc nezdá, nelíbí, já bych si prostě dupnul. Jako takhle bych sebou nenechal zametat, no ale tak každý to má jinak. No, vy iluze mít nemůžete, protože iluze vám tady bere jakási studená žena, jo, která prostě zase, když něco řeknete a je to mimo mísu, tak vlastně vás hned jako sekne, jakože, že to snad nemůžete ani myslet vážně, to, co říkáte. Jo, takže tam není prostor na nějaký iluze. Jo, může to být životní partnerka nebo životní partner, kteří vás prostě takhle pšt, seknou hned, jak tam je zárodek nějaký iluze. No, co se týká podvodu, no, nabíháte si finančně, jo, ale tady mě to spíš v těch kartách přijde, že jste provedli nějakou nerozumnou úvahu v minulosti a teď se z ní jako dostáváte, jako, že tam máte odpovědnost, něco splácíte, jde to pomalu, jde to stěžka. No, ale je to jako, že jste se sami do toho nějak navezli. Spokojenost. Takhle, no. Vy jste spokojený, podle mě jste spokojený jenom proto, podle toho, s kým žijete. Jako. Kdybyste byli sami, tak spokojený byste úplně nebyli. A vlastně vás štvou životní podmínky. Vlastně si to představíte úplně nějak jinak. A tohle z toho teda zkousnete jenom kvůli tomu, s kým jste po boku, anebo kvůli druhým lidem, ale sami o sobě teda byste to neřekli, že jste spokojený. Když se dívám na váš harmonogram, no tak jako pracujete. Ale nevím proč, přijde mi, že něco jako kopírujete, nějaký harmonogram kopírujete někoho, kdo je efektivnější. Vy byste potřebovali jiný, jako jiný vztaženo ke své velikosti. Jo, protože tady máme pana Rohlíčka, který jako kopíruje toho mága, učí se to, ale vlastně ten mák, jako to je jiná liga. A vy tady jako kdyby jste měli od někoho něco okouknout, jak to teda dělá, ale přizpůsobit si to sobě. Vy byste chtěli mít harmonogram, řekněme tomu ředitele banky, ale jako zaměstnanec na pobočce asi ho takový mít nebudete. Když se dívám na změny, tak změny tady budou vztahový. A budou tady shifty ze skupin do skupin, jako ze skupin lidí do skupin lidí, změny v přátelských sítích, jako řekl bych obrovský, že to bude, že jeden týden jste součástí téhle skupiny, uteče měsíc a už víte, že to není ono, druhý měsíc prostě už pokukujete po jiný skupině a jste pryč. A když se dívám na vize, tak tam by bylo dobrý jako ty vize asi následovat, no, že je tady trochu andělské energie, kterou bych chtělo jako využít, no. Že vy máte z něčeho jako strach. A pokud je tam chybějící vize, tak je tam přemíra sexuality. Jakože to nahrazuje ty vize. Jo. To může být třeba přemíra sledování pornografie, nebo nevím, doplňte si sami. Takže by to chtělo nějakou smysluplnou vizi. A na druhou stranu ta andělská energie tam prostě je, to cítím v té dimenzi, jo, tady. A potenciál k realizaci tam je taky. Dobře. A když budete upřímný, tak a víte, že potřebujete nějaký výcvik, v něčem se jako zdokonalit, něco se novýho naučit. Když budete víc v meditaci, tak budete víc trpěliví s druhými lidmi, se situacemi. Když budete dělat, co vás baví,
tak nebudete zneužívat své vnitřní dítě a ani nebudete zneužívat děti okolo sebe, aby byly vám k dispozici. To není jako myšleno, že sexuální zneužívání, spíš zneužívání dětí. Doběhni, přines mi, skoč tamhle. Jo, asi takhle nějak. A podíváme se, jak se připravit na cestu tím rokem 2020. Ať už vnitřní nebo vnější. Podej ruku jako první. No, takže vy budete muset být těmi, kdo nabízí usmíření, pozdraví jako první a otevřou dveře nebo podrží dveře jako první. No. Barva nebo směsice barev do roku 2020 pro vaši duši. Červená a černá. Zajímavý. Tak. Slovo, které uslyšíte a měli byste zbystřit v roce 2020, budování. Takže u tohle z toho slova se pozastavte, že vám může zaznít v nějakém zajímavém kontextu. Tak. A moudrost, kterou objevíte, když vykopete kořeny utrpení. No tak. Máš v sobě hodně síly. Potřebuješ upustit páru. Najdi vhodný rámec. Obrať se do sebe a požádej své vedení o radu. Studuj, co tě baví, pak půjde vše dobře. Takže to studium tady opravdu je. A podle mě, když vykopete utrpení, tak součástí té vize bude studování něčeho. Možná, že vás tady někdo bude inspirovat k něčemu, a abyste si něco nového naučili, někam se posunuli. Asi takovou výzvu potřebujete v tom nadcházejícím roce. Začít mít něco vybudovat. No tak držím pěsti. Mějte se krásně. Pa, pa.